Dobrý den a vítejte u dalšího dílu čtenářského deníku. Dneska tady máme zase jednu novinku a bude to knížka od Umberta Eka, nazvaná Jak cestovat s lososem a jiné eseje. Je to knížka, na kterou jsem psal recenzi asi před 2-3 týdny pro aktuálně. Odkaz vám přiložím dolů pod video. Ta knížka vyšla někdy začátkem října, mám pocit. Je to klasické eko, respektive to klasická ekovská edice, kterou to Arko vydává. Je to nádherná edice a už automaticky zaručuje, že ten titul sám o sobě bude mít nádherný provedení. To platí pro tuto knížku, která na rozdíl od dalších ekových knih není tak úplně masivní nebo tlustá. Je to poměrně tenká knížka asi o 200 stranách, kterou máte přečtenou za 2 večery. A navíc ještě tím, jak je to vlastně kniha, která je sbírkou ekových sloupků novinových, tak ta sazba je ještě jako řečí než normálně u těch knížek bývá ekových a fakt to odsýpá hodně rychle. Překlad té knížky dělala Magda Řáčková, což je moje spolužečka s Gimplu, kterou tohle cestou zdravím. Čau Magdo. A já jsem se do té knížky ponořil prakticky okamžitě, když jsem dostal do ruky, a musím říct, že to čtení odsýpá. Už metru to šlo jako rychle, protože ty většina těch textů jsou krátký úvahy na 2 až 3 000 znaků, prostě klasický novinový sloupky. A jako navíc v případě těchto textů si vybíral poměrně lehkovážnou, ale takovou jako snadnostravitelnou látku. On si vybíral problémy, na který denně naráží, problémy při cestování, v životě, v práci, při čtení, při studiu. A jsou to takový ty jako starosti všedního dne, ze kterých on dokáže udělat opravdu jako téma sloupkařský. A navíc ještě každý ten sloupek má nějakou pointu, což u dnešních sloupkařů nebývá úplně pravidlem. A z toho důvodu je tahle ta knížka svým způsobem, i když jste dlouholetí jako čtenáři, originální. Ono jde totiž o to, že ta originalita vychází hodně z ekova stylu vyprávění, kterou ve svých sloupcích volil. A eko se stylizoval vyloženě do roli humoristy, protože ty sloupky, které jsou tady sebrané v té knížce, jsou nejenom vtipný, ale jsou to vyloženě humoristické povídky, dá se to tak nazvat. Já jsem se několikrát u určitých sloupků rozchechtal nahlas, což čekáte u Švanderlíka, ale nečekáte to prostě u Umberta Eka. A v tomhle směru právě byla ta knížka působivá tím, že pan profesor prostě dokázal znovu čtenáře překvapit. Samozřejmě Italové, který ty sloupky četli už během těch let, tak ty vědějí, že Eko je poměrně silný humorista, nebo respektive jeho smysl pro humor je intenzivní v těch jeho textech. Český čtenář, který je pouze odkazený na překladové knihy, tak ten cítí ten profesorův humor občas jako za oponou schovaný. Ve svých knihách používá občas vtipy vyloženě jako takový koření, kterým se snaží trošku naředit ten hodně hutný, hodně složitý text. A tady právě některé sloupky jsou vyloženě jako humoristické vyprávění, což je netradiční seznámení s další profesorovou stránkou, abych to takhle nazval. Taky je důležitý říct, že texty v této knížce jsou řazeny chronologicky už od nějakých 70. let do začátku této dekády, mám pocit. Tady je poslední text, tak minulý, 2004. Jsou tam možná nějaký ještě novější, 2010. A krásně je na té knize poznat, jak vlastně ten eko během těch 40 let to své psaní měnil. Zatímco v 70. letech byl ještě pořád takový ten lehce mladý, přidrzlej autor, který si vybíral provokativní témata a byl trošku ostřejší v těch svých textech. Závěrem svého života už psal vyloženě intelektuální profesorský úvahy, který byly pořád nějakým způsobem trefný, byly se způsobem jako vtipný, ale už to nebyl buřič, už to byl profesor sedící u krbu.
takhle popíšu obrazně. A tohle je věc, která mě hodně zaujala z toho důvodu, že já jsem to psal už v té recenzi pro Aktuálně, že když si vezmete hlavní postavu Foucaultova kivadla, toho Casaubona, to byl takový jako studentský buřič, který zároveň se moc jako nehrnul do těch demonstrací a raději se na ně koukal z okna kavárny, když to takhle řeknu. Tohle přesně byl jako v 70. na začátku 80. let, úplně přesně jsem v těch jeho textech, které jsou z tohle období, v té knížce, tak úplně přesně tohleto jsem z těch textů cítil, tu pozdější postavu Casaubona, kterou použil Foucaultově kivadle. Což mě připadá jako poměrně zajímavý dojem, který stojí za vypíchnutí, když o této tý knize mluvím. A zároveň si myslím, že tohleto video dneska bude asi kratší, já nevím, jak jsem na tom časově, protože bych nerad o té knize jako vykládal nějaký další spoilery. Je to vyloženě sloupkařská sbírka nebo sbírka sloupků, které jsou hodně vtipný a zároveň jsou hezkou dokumentací toho, jak se v průběhu dekád může autor měnit. Samozřejmě jako sbíral jako rok za rokem sbíral větší a větší jméno a Umberto Eco v roce 77 a Umberto Eco v roce 97. To jsou dvě úplně odlišné osobnosti. Ale osobnosti vnímaný světem. On sám měl ten vývoj přirozený víceméně klasickým vývojem intelektuála, který prostě těch 20 let nastuduje další látku. A ten rozdíl v tom přijímání vlastně může být trošku daný tu veřejností i mnou jako člověkem, který Eka chápe jako určitýho solitéra mezi spisovateli a chápe, že v roce 77 tuhleto pozici určitě neměl a z toho důvodu pro mě bylo zajímavý sledovat, jakým způsobem on mluvil s tím světem skrze novinové sloupky. A možná jsem se do toho zamotal asi trošku moc. Doufám, že to, co jsem řekl, dává smysl. Každopádně, abych se dostal k klasické otázce, jestli knížku koupit nebo nekoupit, pokud jste jako fanoušci, nemáte co řešit. Pokud se chcete seznámit, pokud jste četli jenom jeho základní věci, jako jméno Růženého Foucaultovo kivadlo, a chcete se seznámit s trošku netradičnější polohou autora, tak tohle je taky dobrá knížka, kterou si pořídit. Pokud Eka neznáte a chtěli byste si od něj nejdřív jako přečíst nějaký základní věci, tohleto odložte. Nespěchejte na to, tady ta knížka zbýt taková jako třešnička na dortu pro lidi, který jsou seznámený hlouběji s Ekovou prací. Protože přesně takhle to podle mě vypadá. Máte ten masivní dort složený z těch obrovských knih, těch románů. Ale nahoře máte tu polivu z těch jeho vlastně odborných prací, které taky vycházejí. A teprve tam někam nahoru si dáte tu ozdobu, sladkou ozdobu v podobě odlehčeného a velmi humorného psaní. A to je právě kniha Jak cestovat s lososem a jiné eseje. To je za mě dneska, uvidíme se příště. Čau.